A pak pro další čas jsou tam vlastně dva sudy, 15-litrové. Já ty značky teda představím. První je teda krkonošský medvěd, je to tmavá 12, speciál ležák, má 5% alkoholu a celý značný je z chutí vlastně třešní, takže byste měli cítit tu chuť. Takže to je vlastně první. Pak budou ještě další dvě značky, nicméně se týče těch sudů, tak vlastně první je 13 jel, čím bych potom začal po té degustaci, si tam můžete volně vlastně čepovat, už je to naražené vlastně v kuchyni. A ten plotnová 13, jak jsem teďka volal Sládkovi, má 5,2% alkoholu. Je ta vědecká prostě to na obalu se bylo, takže jsem to zjišťoval, abyste měli tuto informaci. Je to teda skotský ale, velice dobrý a pitelný právě. Velice dobré zkušenosti. Pak další z Podesí je světlej ležák. Ten má 49% alkoholu a to je vlastně druhý soudek, který potom narazíme, až vypijete ten skotský ale. Ještě právě z toho Podesí, což je výborný pivovar teda u Příbrami, tak je plotmová 15 IPA. Ten přesně neví, kolik má procent alkoholu, co mi říká mezi 6,5 až 7%. Takže to bude součástí teďka té degustace a druhý, co bude třetí, co bude součástí degustace, zase vrchlabský Hendrich, taky ale, světlá 16, ten má 7,5% alkoholu. Takže teďka začneme od toho méně alkoholického, od toho tmavého. Já poprosím dotaz. Ano, Vlha se hlásí. Hele, co to znamená vánoční speciál? Takže do toho přidávají ty třešně, nebo ještě je tam něco jiného? My tam přidávají, ještě normálně.